Dobrý den. Dobrý den. Dnes se budeme zabývat další možností kompenzace, a to podle zmenšení činných ztrát, tedy ztrát činného výkonu. To je tedy další možnost, k čemu můžeme využít ten jalový kompenzační výkon. Když si vyjádřím činný výkon, který se ztratí v jedné fázi před kompenzací, jako PZ1, je tedy R krát I1 na druhou, to jsou vlastně džaulovy ztráty, vidíte. Proud I1 je proud, který tam teče, tedy před kompenzací. Činný výkon po kompenzaci, nebo lépe řečeno ztracený činný výkon, bude tedy PZ2 R krát I2 na druhou. I2 je tedy proud, který tam teče po kompenzaci. No a když chci ty ztráty zmenšit, tedy nějaké zmenšení ztrát, rozdíl tedy těch dvou ztrát mám napsaný tady. No a když si do toho dosadím, tak odpor je stejný a dostanu tedy I1 na druhou minus I2 na druhou. Samozřejmě, že to je stále všechno ve vatech, protože stále se pohybujeme v oblasti ztrát činného výkonu. Velice často udáváme to zmenšení ztrát v procentech. Třeba máme zadání, chceme zmenšit ztráty o 10%. Takže v procentech, jak vlastně můžeme vyjádřit, takže vztahujeme, vezmeme si ty ztráty ve vatech a vztahujeme je vlastně k tomu původnímu stavu, to znamená k PZ1. No a abychom tam dostali procenta, tak tam dáme tu stovku. No a teď tedy dosadíme, takže tady bude R, I1 na druhou minus I2 na druhou. Ve jmenovateli budeme mít R krát I1 na druhou a násobíme stovkou. No a teď tedy můžu tady vlastně R vykrátit, tady můžu to rozdělit na dva zlomky, takže vlastně tady budu mít 1 minus I2 na druhou, lomeno I1 na druhou a krát 100. Tady vlastně to dostanu tedy v procentech. No a vidíte, že potřebujeme tedy znát proudy nebo nějak tam dostat proudy. My obvykle víme příkon toho zařízení, víme jeho účinník, takže budeme se snažit tam dostat tedy tyhle ty hodnoty. Proud I1 si vlastně můžu vyjádřit jako činná složka proudu lomeno kosinus fi. A je to tedy tak, protože ten proud I1 to je vlastně celkový proud, který má činnou a jalovou složku. Takže u činné složky zase používám funkci kosinus. Podobně I2 můžu vyjádřit jako činnou složku, ale pozor, to už je po kompenzaci, takže budu tady mít kosinus fi k. Tak to tedy dosadím tady do toho vztahu. Procentní ztráty se tedy budou rovnat. A teď tady budu mít 1 minus, mám tu zlomek, nahoře je činný proud na druhou, lomeno kosinus na druhou fíka a dole mám ten činný lomeno kosinus na druhou fí. Násobím stem. Mám tu složený zlomek, se kterým se pracuje velice špatně.
Navíc tady můžu ty činné proudy na druhou vykrátit. No a zbyde mi z toho, že procentní ztráty, nebo procentní snížení ztrát, lépe procentní snížení ztrát, se tedy bude rovnat 1 minus, a teď tady mám už jenom jeden zlomek a tady bude nahoře kosinus na druhou fi a dole kosinus na druhou fi k. Takže tenhle vztah použijeme a z něj můžeme dostat kosinus, tedy účinník po kompenzaci. No a ten dále použijeme pro další výpočty, takže spočítáme si z něj tangens fíka, no a zase dosadíme do našeho známého vztahu, který jsme si vlastně odvozovali úplně v první kapitole na kompenzaci účinníku. Tak, spočítáme si zase příkládeček, takže budeme mít ztráty činného výkonu. Ztráty činného výkonu se mají snížit o 20%. Odebíraný výkon je 5 kW při účinníku 0,75. Je to nějaký malý stroj s napětím 230 V, takže jednofázový, ale v této fázi, kdy počítáme jenom kompenzační výkon, to celkem je nepodstatné. Takže chci zase kompenzační výkon. Jak budeme postupovat? No, velice jednoduše, kosinus fi, když je 0,75, spočítáme si, kolik je tangens fi, je to 0,882. No a teď si potřebujeme spočítat, kolik je kosinus fi k. Takže využijeme ten vztah pro ztráty, který jsme tam měli v procentech, nebo snížení ztrát, lépe řečeno, 1 minus kosinus na druhou fi lomeno kosinus na druhou fi k krát 100. No a věřím, že byste mi z toho uměli vyjádřit kosinus fi k, a schválně to zkuste, vyjádřit kosinus fi k, zkuste dosadit, spočítat, takže tam budete mít první výsledek, zkuste z něj spočítat tangens fi a zkuste pak dosadit do toho vzorečku pro q. Takže to bude váš úkol a já jsem zvědavá, jak si s tím poradíte. Takže to je všechno, děkuji vám za pozornost.